Tak, říkáš jablko 18. Jo. A 10 deka slaniny 1 bod. No jo. Takže to znamená, že do 40 bodů denně by si mohla sníst 2 jablíčka, ale za to 4 kila špeku. Je to takhle, tak? Takhle to nesmíš počítat. Houbu. No, počkej, jak to že ne? Houbu. Jak to že ne? Prosím, houbu, no. Tak 2 jablka to je 170 jo. kalorií, ano? Jo. A 4 kila špeku? 4 kila špeku to je 29 000 kalorií. Proč na mě chodíš se špekem? No, prosím, no tak dobrá, tak na tebe půjdu s vajíčky. Prosím. Jo. Tak jedno vajíčko no. jest půl bodu. Čili to znamená, že by si mohla sníst 80 takových vajíček denně. Je to tak? Já s tebe přijdu o nervy. Ne, ty přijdeš o žlučník, drahoušku. Prosím tě, teď je to nesmysl spát se vajíčkem a špekem. A ty to nemáš zapotřebí. Podle mě si naopak hubená, štíhlá. Kájo, obezitě se musí předcházet. Snob by ti vysvětlil. Podívej se, snobové se mi vždycky protivili. Snob je sdružení nepřátel obezity. A právě, že doporučuje kombinaci diet. No. Takže dojde i na ty tvé kalorie. Dám si vajíčko a je to. Promiň. Vodu! Plám! Prosím. No, dobrý. Dobrý. No. Prosím tebe, slez z toho. Tohle přece nevydržíš. Já už nemůžu vydržet ani kilo navíc. No tohle mě přece nemůže zničit. Tak. Tak tohle nám zničí manželství. Marusko, kolik stojí ten šampionovej sýr? 2,30. $54.20. Já vám dám nic. No já nic neříkám. Hele, běž k ty, co se tak cpe, tam je méně lidí, jo. Ale paní Králičková, není to škoda? Co to je? Co to je? Taliány je zase neměli, či co? No vzal jsem ti čabajku. Čabajku. Možná ta čabajka není dobrá. No předtím si vemeš kousek šunky v aspiku. Všecko studený. Zakousneš medovým koláčkem. Já už neměl teplý, ani nepamatuju. Divím se, že si nedupneš a neukážeš, kde je doma pánem. U nás je pánem Rajko Doleček. Jo, tak ona Milunka už někoho má. No jo. Má ho proštudovanýho od A do Z. Od té doby, co slyšela o té zatracené obezitě, tak si všechno zapisuje a šílí nadšením a jas. Kolikrát jsem ti říkal, aby se stal nezávislý? Kolikrát? Uvaž si něco sám. No, co pak já umím? Já už bych si tak dal domácí vepřovou knedlí zelí. Ale protože máš Milunku. No, tak jím jako vrabčák ještě k tomu s prudkým katarem žaludku. Komu není rady? Vezmeš si večer tmavý šaty. Ne. Neprobamat. Ve světle každý chlap vypadá mnohem mutněji. Já bych si nejradši vzal šedý, šel bych šedej pěkně. No vidíš, já bych zase šel na fotbal pěkně, třeba v zelených pěkně. No, to slyším pořád. A co ti v tom brání? Ale Milunka chce na tu slávu za každou cenu. Představ si, že už 3 neděle trénuje. Trénuje? No jo. Co trénuje? Figuru. Aby byla jako vrbový proutek. Proč vrbový proutek? Já jsem někdy si tak v mládí říkal, vrbový prout. A teď trnu hrůzou, když se ten vrbový proutek blíží k té zatracené váze. Já a tím, co jim, já vážím pořád stejně. Já, když lezu na váhu, mě se kolena netřesou. No vidíš, když to u nás, když leze na váhu Milunka, tak se třesou kolena mě. Protože vím, že mě čeká zase týden hladovky. Ahoj, zlato. Ahoj. Poslyš, co to v kuchyni tak báječně voní? Kotlety. Kotlety. Oni budou kotlety. K tomu co? Nebudou. Neboj se. Ale víš, že jsem je málem udělala?
No, kvůli tomu tančení, co nás večer čeká. A víš, že to nebyl tak úplně špatný nápad? Ale to nejde, Kájo, to nejde. Já si totiž nejsem jistá, jestli jsem náhodou kapku nepřibrala. Vyloučeno, ani deko. No ale ta váha. Prosím tě, uvidíš, až jí promažu, tak poletěj kýlečka dolů. Jo, dolů, jo. Kájo, a nemohl bys třeba teď to promazat? Podívej se, teď už musíme za chvilku jít. Kájo, já bych si ale přeci jenom připadla trošinku jistější. Ale ty si můžeš být jistá stoprocentně zlato. No, bude tam taky ten váš ředitel. Ale prosím tě, ženská jako ty se nemusí dělat hlavu z nikoho. Abych se mu potom nezdála nakonec tlustá. Ty tlustá? No. Ty a tlustá, no. Jo? No to je gól tedy. Kdyby to řekla kterákoliv jiná, já nevím, od nás ta Koudelková, ta baští od rána do večera, ale ty a tlustá. Ale no, zlato. Koudelková, no ale co taková Trnečková, ale... Velecká, je. Nebo Pivotová? No. Ani jedna. Tak myslíš, že už bych nemusela cvičit? Vyloučeno. Ani vteřinu. Tak mi podej bonbon. No vidíš. Ten malý. Tak, poslechni. Ale nemyslíš, že bychom se přece jenom měli trošičku najíst? No. Abychom nebyli zesláblí. Vyloučeno. Ani sousto. A nevadilo by ti, kdybych já sám pro sebe si namazal kousek, Kájo. Kousíček rohlíku? Kájo. Aby ti nebylo špatně? No dobře. Ale nepředspi se. Ne. Vyzejíš jako v lapťáci. No tak, paní Králíčková, jen žádnou paniku, zkusíme to ještě jednou. Staňte si. Tak teď pozor, no. Pozor. Tak. Vydechněte. Zadržte dech. Nedýchat. Vydechnout. A herdek. Co se stalo? Zip je v čudu. No, jak je to možný? Já nevím. Posledně mi ty šaty byly. A byla jsem taky nejštílejší ze všech, paní Vaničková. Já nikam nejdu. Tak nemůžu, že jo? Ale paní Králíčková, koukejte, co já bych za to dala, kdyby mě můj starý vzal někam mezi lidi. Ale prosím, no. Takhle, no. No, co pak vy, tak vypadáte pěkně. Ale takhle tam samozřejmě nemůžete. Já vím. No. Jsem moc tlustá, víte. Co se to... Tlustá vy? A co bych měla říkat já? A vadí mi to? Nevadí. Víte co? My tam místo zipu našijeme pár háčků. Ale... A bude to. Víte, já nemám háčky. No vy ne, ale já. A o toho jsme sousedky, abychom si pomáhali, ne? No tak, já jdu pro ně. Co pak? Něco neklape? Ale ne, je, pane Králíček, jste ale fešo. Trošku volnější je to. Ale to budete koukat, jaká vaše paní bude štramanda. Ale netrvá to nějak dlouho. Jo, to víte, než se dá ženská do pucu, to dá nějakou práci. Tak co je to tady? Co je s tebou? No co koukáš? Já nikam nejdu. Podívej se, vstát, oblíct, jít a hned. Nenutně, já nikam nejdu. Komu se nechtělo na ten večírek? Mně. Kdo mě přinutil jít? Ty. Prosadila jsi, že se jde, tak se jde. To nejde. Podívej se za mě, no. Co bych se díval? Já tě znám. Ať se na tebe dívají druzí. Prosím, stůl zadaný. Ředitel nedočkavý, všichni zvědaví. No. Podívej se na mě, já mu podám jako sud. Sud. Lepší sud na večírku, než prut v ložnici, jdem. Ale to nejde. Já jsem tlustá, neformná, zoufalá, nešťastná. Šaty mi praskly. Bodová dieta selhala. A mě selžou nervy, já to vidím, že mě selžou nervy. Vajíčková taky vybuchla, ale to dělal ten utajený tuk. Ve vajíčku jeho 5 gramů a představ si, že v egalizovaném mlíku 2%. Podívej se, prosím tě, jestli se okamžitě neoblíkneš. Ale rozumíš, jsem, tak... co mě Kájo zbývá, když mě po té jeho americké dietě ale strašně pálí žádný. Zažívací soda. A já vím co. Já najedu na včelí dietu, tak. A jo, jenže med má
77,9 glicidu a 1 gram glicidu jsou 4 kalorie, no chápeš ten nervák? Já chápu, že budu muset použít násilí. A já přejdu na antiglicidovou redukci. A víš, na co přejdu já? No, víš, to by na co stačilo antikalorické. Ne, mně stačí kousek teplýho žvance. Pojď! Nebo se vrátím k těm tvarohovým syrníkům a bude to. Poslechni, jestli se okamžitě nehneš, tak se vrátíš, ale k mamince i s tím tvým syrníkem. Cože? Jo. Tak ty mě vyhazuješ. Ne, já tě varuju zatím. O, to mě vůbec nepřekvapuje, víš? Protože moje zlatá maminka vždycky říkala, že ty jsi hrubý a ta tvoje zlatá maminka mě může být ukradená i s těmi svými 120 kily. 110, ty hrubiáne. Pro mě za mě třeba s dvěma metráky, že já blbec jsem se na ní nepodíval, na babu, než jsem si tě vzal. Cože, kdo si koho vzal ty? Já jsem si vzala tebe. Kdybych si tě já nevzala, tak si se nikdy nevoženil. Aspoň jsem se pořádně najet. Ale... Podívej se, teď půjdeš na večírek, hotovo, a zítra jdeš k doktorovi, hotovo. Ani mě nenapadne. Vy mi zatřekl, že mám špatný zapalování, víš? Spalování? A to je jedno, on mě urazil a já tam nejdu. Ne, půjdeš k jinému. Blázník by mu doktorovi nejdu. Ty půjdeš k psychiatrovi, abys věděla. Aha, tak rozumím. Rozumíš, jo. Tak takhle by ty si se mě chtěl zbavit, jo? Udělat ze mě blázní. Zatím od ty dělaj ze mě, Herbot, co pak ty seš lustá? Přijdeš tam a řekneš, to už pochopte, to už s ní přece nešlo vydržet, že jo? Chápejte to, mi doma metrák a ještě k tomu. Cvoka, to přece nemůže vydržet, žádný normální muž se nejde. Ne, to teda ne. Pávě! To budete koukat, jaká to bude paráda. Co jsem říkala, postavička jako vysoustruhovaná. Tak co, Kájo? Muskej. Jak říkám, žádný prudký pohyby a nedýchat. A po úspěšné práci oslavíme to naše vyznamenání a hlavně se všichni v dobré pohodě dobře pobavíme, ne? Soudru Králičku, když bys dovolil, já bych si dovolil vyzvat tou rozkošnou paní na parket. Samozřejmě. Prosím. Máme našeho vedoucího za hálem, no? Smím prosit? S radostí, soudružko Velická. Ale jenom jeden tanec, příští patří mě? Samozřejmě, soudružko Trnečková, vás taky provedu, soudružko Koudelková. Taky byste mohl přestat být tak oficiální. Jak to myslíte? Jak to říkám. Pardon. Soudruh ředitele jako mladík, ten temperament. Trouba. Ne, to nepatřilo vám. To jste mě ohromně potěšil. Není nadhodný kompliment. To je konec. Já se nic nemohu dát. Já se nic nemohu. No nic se nestalo z toho. Když mi se to stane, že ano. No tak vy mi to vynahradíte, ne?
trapas, skandál. Já jsem zesměšněný, vyřízený chlap. Já jsem tam šla na tvoji odpovědnost, ty jsi to chtěl. Ne, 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 ty jsi mě tam šla zničit, znemožnit, zlikvidovat. A jak se to mohlo stát? Teď já mám přece pořád těch... No? 57,5. Tak dávej pozor, drahoušku, já ti teď něco povím, jo? Ty nemáš 57,5. Mám. Nemáš. Ty máš 1,60. Ale Kájo... Vždyť sám víš, že kilo a půl přihazuje ta váha. Ne, ne, nepřihazuje, naopak ubírá. Půl dne jsem si s tím hrál, než jsem jí takhle pokazil. Cože? Tak... Tak jsi to vlastně zavinil ty? Ty jsi mi lhal? Jo, abych nepadl hlady. Jo. Takže já mám vlastně 7 kilo navíc. No to já najedu na to včelí dietu. Ne, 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 ty mi dáš pěkně 100 na pořádnou večeři a konec. Konec hladovění. Ne, já se naložím do parafíny. Nebo... Kájo, ten nápad. Kájo, já pro tebe udělám něco většího. To? Já pojedu do lázní. No, čím dál tím lepší. Lázní, to válit se v lázní. Prosím tě, lázně to je sodomá komora. To je fuk, ale kila tam jdou dolů. Ale z čeho, z čeho? No. Nikdy, rozumíš? Nikdy. Já pojedu. Já ti dokážu, že mě na tobě záleží. Nakonec jsou to moje kila. Ale moje nervy. Co? 7 kilo navíc. Ale z čeho? Stráví život kontrolováním váhy, sháněním diet a hlavně nekonečnými diskusemi o každém kile. Jídlo je pro ní droga, čověče, droga. Ona i tajně. Tady něco, tamhle něco. A hlavně pořád. A jenom ne se mnou. Koťa. Už takhle nemůžu. Já už dál nemůžu. Já píšu pytel s někým i. Nervy, z toho, nervy. Rozvahu, Karlen, rozvahu. Jí na mě vůbec nezáleží. Jinak by mi přece dala najíst, ne? Jestli tebou příliš jistá. Myslíš? To je to. A co teď? Jediná možnost. Jaká? Nevěra. Milunky? Tvoje! Ty jsi zešílel. Ale důležitý je, aby to jako nevěra vypadalo a aby se to milunka... Nedověděla. Naopak, dověděla, proto to přece děláme. Ty snad blázníš, nebo co? Chceš mě zničit? Zachráním tě, chci, já ti vypracuju přesný plán. Budeš spatřen s mladou, krásnou, štíhlou ženskou a milunka tě... Přizabije. Bude milovat. Začne totiž žárlit. Počkej. Víš, že na tomhle něco je? To bych chodil při tom... Častěji z domu a vždycky bych se mohl někde pořádně najíst. No vidíš. Teď jenom najít tu pravou. Nevíš o nějaký, která by milonce ležela pěkně v žaludku? Těch je, kamaráde. Jenom co já vím, u nás v podniku. 3. 3? Pivodová, Velecká, Trnečková. Jsou s mandlema. Udělala jsem jen tak narychlo, aby bylo něco k zakousnutí. Jo, já se jenom divím tomu Koudelkovi, že souhlasil s rozvodem, když si mu připravovala takovýhle dobro. No, on s ním moc nesouhlasil, ale nic mu to nepomohlo. Já jsem nebyla zvědavá na to, aby se chodil domů jenom vyspat. Jo. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, soudružky. Dobrý den. Co pak jste nám přinesl? Tak jsem šel kolem, tak mě napadlo... Chtěl jsem... Dobrý den, Soniško. Dobrý Vecka. Den. Co pak jsem to vlastně chtěl? Koláček. Ochutnejte zatím koláček, než se vzpomenete. Ale děkuji. Děkuji srdečně. Dobrý. Dobrý den, soudružko Pivodová. Dobrý den. Skutečně. A to vy dostanete takto koupit? Někde? Ale ty nejsou na prodej, to je Majčina specialita. Cože? To vy vážně sama, samotinka. No tak když dovolíte, já bych ještě jaksi... Berte si. Kousek, to je zase jiný druh tady, víte?
Skutečně vynikající, výborné, to je, jsou mandle, víte, a vůně, to je cukr, tam vanilka, opravdu výborné, vynikající, ta chuť, že? Soudruhu vedoucí, je vidět, že se vyznáte. Ano, no tak to ani ne, ale tohle to je nesporné, já blahopřeju. Soudružky, teď jsem si vzpomněl, abych se nezapomněl. Já jsem se přišel zeptat, jak je to s těmi fakturami. Tedy, jestli to není pro vás příliš pracné. Jestli si je třeba neberete domů po práci. Ale kde pak domů? Co bych s nima dělala v kuchyni? Co, vy taky vaříte? Jo, tak ještě párek. Co pak stojí samotný ženský za to, aby vařila? Chápu. Dovolíte ještě jeden? Velice dobré. Co vy, tady soudružko Trnečková? Já? No tak já ani ten párek, soudruho vedoucí. Nemyslím ty faktury, jak si. Co je s nimi? No, jestli nepotřebujete pomoci. Jako s fakturami? Tak. No. To spíš s tou evidencí normalizovaných dokladů, to je peklo, soudruhu vedoucí. No vidíte, podívejte se na to. No tak kdybyste chtěla tedy, kdybyste potřebovala, že ano, tak to já rád vypomohu. Mám s nimi přijít hned? Hned? Ne, prosím, to já mám teď své práce až nad hlavu, ale řekněme tak odpoledne ve 4 hodiny. Hodilo by se vám to? Ano? Ovšem ne tady, víte, já mám důležitou práci v cukrárně na náměstí. Tam je klid jako stvořený pro... No, evidenci dokladů, že? Tak. Tak, no. Ale výborné, skutečně znamenité. Já radši půjdu, nebo vám je všechny sním. Přijďte zítra. Já udělám lepší. Neříkejte dvakrát, to je příliš silný magnet. Víte, já dělám takový poctivý domácí. V kuchyni. V kuchyni tedy. To já nic neošidím. V práci zrovna tak, soudružko Koudelková. No tak, když dovolíte ještě jeden na cestu tady. Tak tři, aby mi neutekla. Tak, no, tak ten zbytek už tady nenechám, víte, tak na cestu ještě tak, no. Já to mám daleko, takže naschledanou. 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 No co tady vlastně chtěl? Evidovat v cukrárně doklady. No tak na to jsem celá žáva. Ty hele, jestli mu náhodou ten včerejší průšvih s milovanou chotí nevlez trošku na mozek, že jo? Ježiš, mě to poslední dodávky, já už je musím rychle vyfakturovat. No prosím, a spořádám na všechny ty nejlepší koláčky. Nazdárek. Tak co? Volal někdo? Ne. Tak povídej. Hotovo. Všecko je hotovo. Tak ty už máš rande. Jak vám pravím, pane kmotře. Dneska odpoledne. A kde? Koukej, jistě chápeš, že se mi nehodí, aby si nás špehoval. No dovol, co pak mě neznáš? No právě, že tě znám. No prosím. Já jsem si myslel, že jako autor nápadu mám určitý právo. No prosím, ty jsi autor, ale já jsem herec a režisér a ti mají právo na drobné úpravy. Ty přijdeš až na premiéru. Není tady. Tak mi aspoň řekni, která to je. Velecká. Trnečková. Cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Pivotová. Ta je ale vdaná, abys neměl nějaký komplikace. Tak já ti to povím. Nech si to pro sebe. Je to ta nejkrásnější. A nejmladší, ty rošťákuce. Ty si říkáš, když už to musí bejt, tak ať to stojí za to.
Děkuji. Dobrou chvíli. Nebojte se. Dobrý den. Nenesu žádnou evidenci ani faktury. Určitě vám víc přijde vhod sachr se šlehačkou. Ne? No, samozřejmě, ale já bych... Podle mne jsou slušné. Snad marmeláda mohla být trochu trpčí. Totiž... V otázce marmelády nejsou odborníci zajedno. Ano, ano. Někteří tvrdí, že má být uprostřed dortu, jiní pak doporučují marmeládu přímo pod polevu. Ovšem, klasický sachr, ten musí být rozříznutý uprostřed a tam, teprve tam, namazán tenkou vrstvou pikantní zavařeniny. Jeste, soudruho vedoucí, čeká nás další. Ne, tedy jeden na poprvé stačí. Dort jsem neměl v úsech ani nepamatuju. Proboha, ty jste nemocen? Ne, mám jenom jaksi slabší žaludek. A, že? Malý trénink. Ano, ano. A to vy denně takhle? To víte. Co má samotná ženská na světě za radosti? Nějaký ten hadřík na sebe a něco pořádného do sebe. Já na nic nešetřím. Co vydělám, to taky pěkně utratím. Naštěstí jsem zdravá a docela mi chutná. Ano, to vidíme. Ano. Ale vy jste nějaký přepadlý. Já jsem si dlouho myslela, jestli nejste na dietě. No tak jsem, ale ne na své soudružko Koudelková. Přátelé mi říkají Majko. Majko! No vidíte, to je hezké. Majko. Víte, nesmíte se na mě zlobit za upřímnost. Ale já vás od dneška vidím úplně jinýma očima. Jak? Jsem na to přišla u těch mandlových koláčků. Jak vy jste je vychutnával? S jakým požitkem jste každé to sousto převaloval na jazyku? Já strašně závidím vaší paní, že vám smí vařit. Vás pozorovat při jídle, to musí být pro kuchařku ta nejsladší odměna, soudruhu vedoucí. No to... Říkejte mi Karle. Já jsem Karel. Takže to soudruh... Ale Karle... Já si myslím, že tohle bychom měli zapít. Dovolíte, abych vás pozvala? Ne, teď je řada na mě. Ne, Karle, já bych měla návrh, ovšem já si netroufám. Ale no tak ven s tím. Já vím, že máte doma jistě všeho nadbytek. A že vás jako labužníka není tak snadné uspokojit, ale... Ale já bych to strašně ráda alespoň jednou zkusila. A pro vás něco uvařila. Aha. Já chápu. Ženatí muži obvykle nemývají večer volno, že? Nebo se pletu? To já například, to já si udělám volno, kdy potřebuju. Vážně? Ano, ano. Třeba dnes večer? No tak dneska večer zrovna... Ale výborně! A to pití obstarám já. Platí? Karle... Platím! Ať puknu. To je škoda, že mě nevidí Karel. To by byla pomsta. Možná, že by vám záviděl. Ten je jako vrabčák. No jo. Víte, že mu ty moje dietní porce stačí? Já se musím pořád dojídat. Jen si dej, Milunko. Ty si tolik vytrpěla, máš na to právo. To je fakt. Víte, že já jsem probrečela celou noc. Ale ti. No. To bude možná taky tím hladověním. Nervy, rozumím. Říkejte si, co chcete. Žádná dieta není moc zdravá. A to bych jenom neřekla. Někdy je dobře kapánek přibrzdit. Mě než vyoperovali žlučník, tak jsem si užila svoje. Yeah. To já mám žlučník v pořádku. Ty jsi vůbec celá v pořádku. Vy? To jenom ten tvůj se ti pořád snaží něco vsugerovat. Vejte, já na tvým místě, tak bych vůbec nikam nejezdila. To nejde. No, ať vidíš, že to myslím vážně. A nebojíš se? No to. Tak je proč? Já se tam těším. Prosím. Vím, že mě mrzí, že
Tohle to všechno už je naposled, víš? Ale já musím ještě jeden, no. To je dobrý, co tím jdem. Už máte tu cibulku? Už to bude, už to bude. Už, a je, je. Já jsem se říct. Vy sa, pane. A já. No, uvidíte, že vám to za chvilku půjde. A je, je. Možná, že se do toho vcítíte jako já. A je. Je to přece neopakovatelná krása. Čekat, až zesklovatí cibulička. Pak do ní přidat 25 deka kuřecího masíčka, 4 zrnka pepře, 1 hřebíček, prudce opéci. A mezi tím, co se to na mírném ohni dusí, nasekat 10 deka žampionů s oříškem masla, je nechat pustit vodu. Ta cibulka bude stačit takhle. Přidej ještě jednu. A pak už jenom sledovat, jak to pod pokličkou krásně bublá. Bubly, bubly, bubly. Je, soudruhu vedoucí. Karle, já jsem vám tykla. Ale ono to v kuchyni ani snad jinak nejde. Já jsem si nevšiml ani. To už moje bába mě tak vychovala. Poskoč, doskoč, přines vodu. A víte, že já taky jsem tak doskoč, poskoč. To víte, paní Majko, to jinak nejde. Ale jaká pak paní Majka. Prostě Majka. Karle, my bychom si vlastně měli tykat. Teď jídlo každýho zblíží, ne? Výborně, výborně. Tak, na to tykání, Kájo. No. Děkuji. Tak. Ale ty pláčeš, viď, pojď sem. Ne, to já. Tady si čuchni chlebu. Ano, děkuji. A teď si sedni všeho, ne? Zbytek dodělá Majka sama. Jo, to bude frikase, jedna báseň. Tedy já ti důvěrně prozradím, že se s burgundskou omáčkou obvykle nepodává, rozumíš, spíš s marinádou. Ale když já tu burgundianku šíleně ráda. Strašně. Uvidíš, že ti to bude chutnat. Kdepak, já vždycky říkám, kdo má rád jídlo, má rád lidi a nemůže být zlý. Je to. Panečku, to je pocit. Taky ti to tak pěkně hřeje v žaludečku. A co teprve v puse víc, no, tak je. Chuť. No ne, já vždycky čekám aspoň 30 vteřin, než se napiju, abych ji tak rychle nespláchla, víš? Poslechni, já řeknu ti stejně. Na tebe se dívat při tom jídle, to je báseň. To víš, jak k jídlu, tak k dílu. Já nesnáším nimry, ale ty máš ještě moc co dohánět. Že bys si ještě něco dal, viď? Jo, co bys si tak přál, no řekni. Nic. Zažívací sódu. Ale ti, to je nesmysl. Kdepak? To, co ty teď potřebuješ, je trošku si oddáchnout. Kdepak? Neříkej, já to znám. Po dobrém jídle, dobrý odpočinek. To se nehodí. A hodí, nehodí, ty sebou hoď na válendu. No tak dobrá. Dej si 20. Když jinak nedáš. A já zítra udělám něco ze svíčkové. Mám známou řeznici. Tak s ní domluvím větší porce, když mám teď strávníka. A nechtěl bys něco sladkého? No ne, kdepak, nemůžu. Mám tady koláče. Jej, nic. Počkej, ono po jídle se má vždycky něco sladkého zakousnout. Děkuji. Jen si dej. Já jsem stejně tak strašně šťastná, že jsi tady. Už včera na té zábavě jsem se všimla, že to u vás doma nějak zvlášť moc neklape. Počkej, ono něco neklape. Ale kdepak, já ti všechno vynahradím. My totiž potřebujeme jeden druhého. Tobě přece taky nezáleží na tom, co si lidi povídají. Co si povídají? No teď už jistě o tom, co my dva tady spolu vyvádíme. Oni totiž nechápou, že pravá rozkoš není v přízemním podléhání pudům, ale v kultivovaném vychutnávání těch nejjemnějších specialit, které po generace vymýšleli ti nejlepší z nás. No. No proti tomu je sex, nuda dobrá, tak pro mladíčky bez fantazie. No Kájo, řekni, co to je? Prchavá a nicotná milostná avantýra proti dobře udělanému bifteku. Nula, úplná nula. Prostě, tak. Milostné hry končí nenávistí. Vaření naopak utužuje přátelství. A jak? Ty mě chápeš. Samotnému tak nechutná. A ženská potřebuje někoho, o koho se může starat. Je přece jaro. A svět je plný touhy.
Já zítra udělám pifteky loárských lodníků. Co pak je? Co tu děláš? Proč nespíš? No, Kájo, ještě 5 minut a našel bys byt prázdnej. A proč? To kvůli mně? No, ovšem. Milunko, prosím tě, já tě moc prosím, nedělej to. Ne, nepřemluvej mě. Ale musíš to správně pochopit. Já už jsem pochopila dost. Ano, ale špatně. Ne. Špatně. Ne. Tak to totiž není. Je to úplně jinak. Mně stačí, úplně stačí, co vím. A tak neodcházej kvůli takové hlouposti. Kájo, to pro mě není hloupost. Já už to prostě dál nesnesu. Tak, prosím tě, nech mi, já ti to vysvětlím. Ne, Kájo, tak to... Kájo, nepřemlouvej mě. Nepřemlouvej mě. Bude to ode mě oběť, ale já ji přinesu ráda. Nakonec je to pro nás oba, pro náš klid. Já jedu. Kam? Do Roudnice. Dnes v noci. Prosím tě, a s kým? No s Čedokem. Představ si, že měli jedno jediné místo volné. A co budeš dělat v Roudnici? No co? No léčit otylost pohybem a dietou. Jo, ty jedeš do lázní. Ne. Do rekreačního zařízení Čedok. No to je to samý. Ale vyloučeno, to není to samý, to se nepleť. Tady není tak přísný režim, že? Tady není žádný zavírání dveří, žádná zavírací hodina, tady je prostě volnost, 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 volnost. Tak to je konec. Hele, Kájo, podívej se. To je totiž redukční kůra podle docenta Šunky. A Šunky. A jo, Šonky, no to já právě kvůli, to já mám furt hladno. Podívej se, dieta má průměrnou hodnotu 1000 kalorií na den. Z toho je 70 gramů bílkovin, tělovýchova 5 hodin denně je prováděna kolektivně a sestává se základní gymnastiky, sportů a soutěžních her. No dobře, ale já jsem ti to přece zakázal. Kájo, ty budeš ještě moc rád, že jsem tam jel. Já jsem tvůj manžel, ne? No. Právě proto, že tě nechci ztratit, rozumíš, tak jedu. Jedu a budu se léčit. S Bohem. Miluno, počkej, jestli odejdeš, tak se už nemusíš vracet. Milunko, ještě krok a je konec. Kájo, hele. Nazára. Už jsem si myslel, že ani nepřijdeš. Chlapček, sehnal jsem ti taliánky. Copak? To tě tak sebralo to první rande? Jí se to zřejmě líbilo, když tady nechala ten puget. Co je, kdo to sem dal? To musíš vědět ty. Bylo to tady, když už jsem přišel. Tak jaká je ta Trnečková? No co, to Trnečková, no a co? A ne, já myslím, jaká je jinak. Ale všechny jsou stejný. Prosím tě. Ale Milunka. Co je s Milunkou? Odjela. Ona vás nachytala. Ne, odjela do lázní. Ty chlape, ty máš ale štěstí. Prosím. Jo, dobře, hned tam jdu. Zase ty obaly, hned jsem zpátky. Dále. Dobrý den, Kájo. Donesla jsem ti jen tak pro chuť parmazánové šátečky. Co pak je? Něco se stalo? Ty obaly mě porád tady. Jo, tak, ale prosím tě, že by si s tím lámal hlavu. Ať se stará taky trochu on. No tak ochutnej. Tak co? Já věděla, že ti přijdou k chuti. A
Už jsem objednala maso. Pěkně odleželé, víš, na večer. No, poslechni, já se obávám, že dneska večer to nepůjde. Ale přece jsme se včera domluvili. No, já vím, ale manželka... Od kdy na ní bereš ohledy? Manželka odjela do lázní, takže teď už nás nemůže... Rušit? No to je báječný. My můžeme být pořád spolu. Že to je pravda. Ty míváš někdy docela dobré nápady. A děkuju za ty kytky. Není záč. Takhle se mi líbíš. A co bys říkal takové malé odpolední procházce? Podle řeky. Aby nám biftečky víc chutnaly. Obaly, obaly, obaly. Nikdo si s tím neví rady. Copak? Copak to jíš? To je výborný. To dělala Milunka. Jo, ona. Kdo by to do té holky řekl? Proto on ti ten Talián nevoněl. Neviděste se, pane doktore. Čeho? No, až uvidíte ty kila. Paní Králíčková, tolik tady ještě nikdo nevážil. Ne. Na konci žádného pobytu. Mámi se budeme chlubit, jaké máme výsledky. No, musíte být na mě přísní. Přísná můžete být na nejvýš vy sama na sebe. Tohle léčení vůbec nepotřebujete. Já vím své. A pane doktore, kdy se asi tak dostaví jako reakce na ten lázeňský pobyt? No, tak asi měsíc po příjezdu měsíc, domů. Jo. Pak přijde řada komplikací. Jo. Jako zdravotní? Ne, rodiny. Tak to u nás bude naopak. Ovšem, až schodím těch 7 kilo pro Králíčka. Ale dneska... Dneska je to jakési lehčí. Ale vůbec ne, Kájo. To si jenom zvykáš. Lankedockské turné jsou naopak velmi vydatné, ovšem chutné. A není to baklažán tady to, tady takový nahoře? No samozřejmě. Ještě zvláštně, taková řeklo by se patlanice, ale jak to dá takovou zajímavou chuť? Pracuji podle Martinicové. A to je ta knížka, co jsi mi půjčila, viď? Ale Kájo, já jsem ti přece půjčila houžvičku. To je specialista na drůbež. U nás se francouzskou kuchyní zabývá hlavně Martinicová. Musím si ji důkladně přečíst. Poslechni, Zlato, já mám nápad. Co kdybych zítra zkusil sám drštky à la Champlain? Co? A nebo že bych probnul ten burgundský hrnec? Co chceš, Zlato? A já ti udělám koláč à la Manon. To byste po obědě neměla. Ale, paní Helenko, sucharu a vínu já neříkám oběd. Teprve teď vidím, jak jsme se doma soustavně přejídali. Je, co já všechno vařila. A jaký porce. Ale pak, to se teď musí změnit. Máte pravdu, člověk se doma neudrží. Jo. On za to taky může ten můj, pořád má málo. No ten můj naštěstí teda, ten je jako vrabčák. Tu zobne, tam zobne. No, taky podle toho vypadáte, jste úplná hrůza. Proč jste vlastně tady? Poslyšte, to vás jsem vyštval ten váš, aby měl volné ruce, že jo? Kde pak? Tam vůbec nechtěla bych jela. Byl proti tomu, mu ten řádil jako tajfun. A to on tak hrál, protože věděl, že se sem o to víc budete tlačit. Mužsky jsou prvý, dělejte na mě. Je rád, že se vás zbavil, teď si ne, užije. Takovej ten můj není. Jo, a všichni jsou stejní, rádi se nás na chvilku zbaví. No si tlustá řeknou, něco s tím dělej, cvič. No zatím jim přece vůbec nevadí, že jsme tlusté. No, vlastně máte pravdu, páči, já se... Králíčkovi taky nezdám ani tak jako moc tlustá. No jste hubeňour, to můj, jo. To můj mi říká soudečku. Je šťastný, že mám metrák. On si totiž myslí, chudák, že má jistotu, že ženská jako já už nemá žádnou šanci. Jakou šanci? Co?
No, proč si myslíte, že sem pořád jezdím? No co, no, abyste zhubla. Ale, abych se pobavila. No. Jestli máte ještě kapku krve v těle, tak toho tady taky pořádně využijte. No ale co bych jako měla ještě dělat, že jo? Všechno. Všecko podle chuti. Podle chuti. To je totiž nejlepší léčení. Jo. Podržte to. No co to děláte? No jím, chcete taky kousek? Ano, ani vidět. A vždyť by byl člověk z té zdejší stravy jako má toha. Večer musíme být ve formě. Je tanec. Tanec? No. A to je tu často? Skoro pořád. Pořád. Oni tím léčí. Jo, léčí. Tady je možností, paní. Pravda, mužti jsou všichni maloučko přitěle, jo, ale to nám přece nevadí. Cože? Nemáte? No, tak to je katastrofa, poslyšte. To je pro nás katastrofa. A nevíte, kde bychom to sehnali? No. Já vím, nedá se nic dělat. No, děkuju vám za radu. No, naschledanou. Naschledanou. Tak to je malér. To je malér. Co pak něco vybouchlo? No jo. Ty uzávěry. Husí játra, člověče. Já už jsem volal 5 masen. Tržnici tady a husí játra prostě neexistují. Na co my potřebujeme husí játra? No přece do kapra. Aha, do kapra. A ovšem do kapra. My máme kapry. No, od včerejška. Kde? Ve vaně. Není ti něco? No chápej. Co? Kapr nadívaný husími játry, co pak tohle nechápeš? Ne. No podle Martinicové. Poslechni, nevíš, kde bych ta játra mohl sehnat? Teď? V červnu? No jo. Když já jsem to tý majce slíbil. Co jsi to řekl? Co jsi to řekl? No, husí játra. To druhý, co jsi? Do kapra. Že jsi to slíbil? To je pravda. A komu? Majce. Majce? Co ty máš společného s Majkou Koudelkovou? S Majkou Koudelkovou? Chuť k jídlu. Ty, Majkou Koudelkovou. Počkej, možná, no. Že by stačila kačení. S Koudelkovou? No jo, ale kde sehnat tu kačenu zase? Ty jsi přece říkal Velecká, Trnečková nebo Pivodová. No to, a proč ne Koudelková? Protože to je nemorální. Ty, protože s tou jsem počítal já. Aha. Proto musela chudinka Milunka do lázní. Já jsem jí tam neposílal. Jsi jí tam vyštval, ty. Abys tady mohl řádit a přežírat se parmazánovými šátečky a kapry nadívanými husími játry, ty. Ty, zatímco chudinka Milunka ti tam usychá hlady. No, třeba tak moc neusychá, kdo ví, co tam vyvádí. Doufám, že ti nasazuje parohy každý den, ty. Podvodníku, ty zráče, ty pašo. Paroháči. Paroháči. Haló, soudra vedoucího. Zprostějáku. Jo, u telefonu. Podívejte se, pane vedoucí, já scháním kerblík. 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 No kerblík, co, nevíte, co je to kerblík? Nemám estra... Soudro vedoucí, pochopte. Jste... Kerblík! No to jste vedoucí, že nevíte, co... Tak... Zprosták. Paroháči a... Zprosták. Mroute, co tam... Co tam u ní děláš, ty? Kde? Prostáku. U koho? Majky. Jo, u Majky. No? Co, vařím. No, co ještě? No a při té příležitosti to... taky jím. Co si kdo uvaří, to si má sníst. Podle mě si navařil pěknou šlamastiku, prostáku. Piperádu, kamaráde, piperádu. Víš ty, co je to piperáda? Nevíš, já ti povím. Piperáda, to je vlastně lečo. Jenže po francouzsku piperád. Prostáku. Co bude dál? Přejdeme na čínskou kuchyni. Co Milunka? Taky se ráda nají. Uvidíš, jak přijede vyhladovělá. Haló, potraviny? Jo. Já vyprosil soudruha generálního ředitele. Oddělení jater. Děkujem. Není zač, prosím, pan Hanousek. Tady ano, dokonce dva máte. Děkuju, naschranu. Dobrý den. Dobrý den. To... Je mi líto, paní Králíčková, ale zase nic. Ale nemohlo se to náhodou ztratit? Kdyby tady byla pro vás nějaká pošta, určitě bych o tom věděl. Tak se nezlobte. No ani, na to my jsme zvyklí. No, co jsem vám říkala? Ale... To se mu určitě muselo něco stát.
Kdyby se mu opravdu něco stalo, tak byste o tom věděla. Když po něm není už 10. den ani slechu, ani dechu, znamená to jen jedno. Ale já vím, co myslíte. No, teď už si to nemyslím. Myslela jsem si to první den. Ne. Ne, ne. Teď už to vím. Já tomu pořád nemůžu věřit. No, protože nechcete. Psala jste mu. No, 5krát. No. Odepsal. Ani jednou. Telefonovala jste mu. No, 3krát. No, no, byl doma? Ani jednou. Přijel za vámi. No, tak to vidíte. Chcete se ještě víc zasměšnit? Smířte se už jednou s tím, že ptáček vyletěl z hnízdečka a zařiďte se podle toho. No. Ale jak? Jak? Netančete už jako mumie, od který každý uteče. Usmějte se, rozhlédněte se pořádně kolem sebe. No, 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 co vidíte? Co vidíte, no? No, kytku. To snad není možný. Za tou kytkou. Nějakého mužského. Už nějaký hezkýho, statnýho a hlavně samotného, kdy vás už naučím vidět svět, jaký je. Ale tak co mám dělat? Usmějte se. Na koho? Na tu kytku. Co je to? Jo, to je tamto, jak jsem ti tamto. Poslechni, vem si to, já to teď nestihnu. Do konce týdne to zpracuju. Dělej. Zítra to musí mít schválený. A do zítra to je vyloučeno, já nemám čas teď. Máš na to celý večer. Poslechni, od jisté doby se příliš staráš o můj večerní program. Od jisté doby se málo staráš o náš dopolední program. Stloustl si. Spohodlněl. Mluví z tebe závist, kamaráde. Na rozdíl o tebe mluvím pravdu. Zatímco já lžu, jo? Přesně tak. Tak poslechni, Bedříčku. Jestli já jsem někdy lhal, tak jsem, prosím, Roudnice nad Labem, prosím, jestli já jsem tobě někdy... Jo, Roudnice nad Labem. No, prosím tě, vem to. Řekni, že tady nejsem. Proč? To je Miluna. To je Miluna. A proč pak si nechceš promluvit? Já jsem se nedostal k tomu, abych jí odpověděl na dopisy. Tak prosím tě, vymysli si něco. Řekni, že jsem pryč. No, já nemám náladu na nějaké spory, na nějaké... náladu? Aha, pán nemá náladu. To já chápu, samozřejmě, jak bych to nechápal. Samozřejmě, s paní Milunkou si pohovořím rád. Haló? Ale, paní Milunka, ruku líbám, Milunka. Ano, Béďa, samozřejmě, Béďa je vždycky na svém místě. Prosím, co byste si přála, Karlička? Karlíček, prosím, tu není, Karlíček má dovolenou. Za vámi těžko, už je týden pryč, prosím. Ne, nemoce není, rozhodně ne, nemoce není. Naopak říkal, že je ve výtečné formě. A že se vrátí až za 14 dní, že musí něčeho využít, něčeho, všeho to neřekl, prosím. Haló, já vám nerozumím, prosím. Jak se pořád máte, paní Milunko, výbor? Ano. Kdyby se náhodou stavěl, mám mu něco vyřídit? Ano, že vám může být ukradený. Ano, to vyřídím, rád. Tak ruku líbám, naschledanou. Mizero. Mizerna. A koukej sebou hodit. Ať máte výkazy zítra na stole. Promiňte, ale slíbila jste mi tanec. Promiňte, ale já jsem zadaná. S vámi bych chtěl tančit každý. Jste tu nejkrásnější. Vědano lichotníku. To už jste tady asi zlomil hodně ženských srdcí. Kdybych tak mohl zlomit vaše, je takové křehké. Ale důvěřivé. Vy jste celá křehká a něžná, jako ten kvíteček.
Přišla jste sem jen proto, abyste nás všechny pobláznila. Ne, já jsem sem přišla schodit 7 kilo. Ani deko, slyšíte? Ani deko. Chcete se zbavit toho nejdražšího? O nejdražšího, víte, co je drahý? Dieta. Ta je strašně. Chcete to nejkrásnější na sobě zničit? Vám se zdám upomenout. Jo, sakra, a jak? Ještě víc byste se mě líbila, kdybyste byla o něco plnější. Myslíte vážně? Jakože s vámi chci tančit každý tanec. Vy jste ale ulovila tanečníka. Řekla bych, nejhezčí chlap v sále, tom co určitě vyzná. Jak se jmenuje? Kukačka. No co jméno se jmeno tam, paní Králičková, že jo? Hlavně, že zaráší do cizího hnízda. Jak to myslíte? No, že má o vás zájem. Je. No, víte, co mi řekl? Že bych měla kapku přibrat. No já si to myslím taky. Jo. Mezi normálními lidmi, jo, jste maličko podvýživená. Dejte na mě, já znám mužský. Každý pořádný chlap má rád něco fortelnějšího. Jo, no jo, ale takový ty štíhlejší ženy, že jo, ty vypadají zase takový jako elegantnější. Jo, a kdo vám to řekl? Samozřejmě oni, protože tu svou nedomrlost všude propagují. No za to odříkání musí dostat aspoň nějakou odměnu. No zpracovali modní návrháři a dokonce i doktory, aby jim to jejich hladovění vědecky zdůvodnili. Co z toho mají? A co z toho mají? Nervy na dranc, cukaturu v obličeji, všeobecnou neoblíbenost, předčasné stárnutí a smrt. To všechno? Ještě víc. No, hele, řekněte sama. Viděla jste někdy pěkně sformovanou ženskou, která by byla podrážděná, neoblíbená, vypadala strhaně a uštvaně jako maratonský běžec? No to ne. No, my nepotřebujeme diazepamy ani belastony, protože my máme nervy správně obalený tukem. Dožíváme se ve zdraví a svěžesti vysokého věku. Muži se o nás mohou po léta opírat. No nemusí se bát, že se jim zroutíme pod rukama. Jo. Děti, ty se neotlačí na našich kolenou. A vnoučata v nás opravdu vidí babičky. Když se řekne dobrá česká máma, no, představíte si snad vychrtlou neurotičku se sníženým žaludkem. No to ne. No. A co já, co myslíte? Může se muž o mě opřít? A nebo musí mít strach, že se mu zhroutím nějak pod rukama? No já už jsem vám řekla. 10 kilo navíc. 10 a budete akorát. 10. S ním prosím. Koukejte, Maruško, není to pan Králíček? Prosím tě, co tě nemá, tenhle tlouštík? Pan Králíček je jako tyčka, toho přece znám. Vsadila bych se, že je to on. Ale ti. Dobrý den, paní Maruško. No dobrý den, pane Králíček. Prosím vás pěkně, nemáte artičoky? Ne. Ne. Artičoky bohužel nemáme. A. My se pořád tady dohadujeme, jestli jste to vy. Vy ale dobře vypadáte, pane Králíček. A co ten nákup? Milunce na přivítanou, jo? Ale prostě už jsem ten hlad nemohl vydržet. A co teprve Milunka, já jsem mi to pořád říkala, ale znáte ji, má svou hlavu. Poslala nám lístek. Jo. Prý je tam báječná společnost. Rovných 450. Kolik? 450. 450, podívejme. No tak. Ale víte, co je nejhorší, Maruško? Sehnat správné suroviny. No jo. On se řekne, kuře, Yang Huifei. Ale sežeňte bambusové výhonky, že? Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Co to chtěl? Bambusové výhonky. Co? Poslední večer. Nebuď tak nepřístupná. Ale tak, kukačko, buď rozumná.
No, zajel se trošku, tam? Je. Když si představím, že se zítra rozejdeme. No. Vrátíme se domů. Jo. To já u dveří a hned ze sebe schodím šaty. Milunko. Milunko, ty mě chceš dráždit. Skočím na váhu, aby viděl. Hm? Já bych tě chtěl. Ale také tak viděl. No tak kukačko nezlob. Ovšem, když zjistím, že prováděl něco špatného, tak... To mám čekat, až jak se vybarví. Co myslíš? Bude mu moc vadit, bude moc klamaný, že jsem těch kilo schodila jenom 5. Co? Jsi taková pevná. No, no kukačko, ale to už jsou jenom svaly. Tuk je fuč. No, ale no to kukačko. Slíbil, že budeš hodný. No. Já jsem nic nesliboval. V lázních se přece nikdy nic neslibuje. Ta manželka. Bože bohu! Promiňte, já jsem... Dobrý den. Já jsem myslela, že to... Že to je Karel, víš, jsem to... No, já ho taky hledám, Káju. No. Já jsem se totiž právě vrátila, víte. On Kája asi bude ještě na ty dovolení. Kdepak už se vrátil. Ani nevím, jak mě to mohlo napadnout hledat ho doma. Promiňte, že jsem vás vyrušil, paní Milunko. Nic. Ale vypadáte báječně. Ale kde teda jenom může být? No... Já už musím běžet. Beďo, vy něco víte? Já jsem nic neřekl, prosím. Beďo, byl jste vždycky náš přítel. To ano. Hlavně váš, paní Milunko. Beďo. Vás jsem si vždycky velice vážil. Beďo, přeci nechcete, abych myslela na to nejhorší. Co se děje? Beďo. Já mám takové dilema, paní Milunko. Chlapi by měli držet při sobě. Ale já jsem pro fair play. Béďo, řekněte pravdu. Že jste to vy. Ale nic jsem vám neřekl. Ještě kapku sojové omáčky. Prosil bych. 2, 3. Mm-hmm. Děkuji. Co je to? Nenecháme se přece rušit. Ne? Jak to má člověk pořádně vychutnat? Ti lidi nemají uznání. Yes, nenech si kazit chuť, vyřídím to sama raz, dva. Kde je? Kde ho schovává? Kde ho kopaní? Tak tady si. Milo. Jo, přistížení, in flagranti. Tak proto si nepřijel, proto si nebyl doma. Milo. Že se nestydíš ty. Milo. No dovolte, paní, my tady jenom jíme. Paní Svába, já se nebavím. Kvůli takovému mizerovi já si odříkám jídlo a všechno ostatní. 3 neděle hladovím, zatímco on se tu cpe. Ježíš, ty se stloust. No,
Můžete být ráda, že jsem vám ho trochu vykrmila. Už byl kost a kůže. Pani, ale můj, co vám bylo do jeho kyl? Starejte se o smí. To je hrozný. Takový dobroty, co já se kvůli němu natrápila těch nocí. S prázdným žaludkem. Kafe jsem si nedovolila ošlejit. Brambory, omaky. Všechno jenom na vodě. Žádný cukr, žádný uhlohydráty, jenom bílkoviny. Děti samý bílkoviny. No a to jenom pro sebe. Abo se mu zavděčila. No. I ta jídla. Tak si klidně berte, paní. Je to dobrý, no. My ještě máme, věď, Kájo. No. Děkuji. Paní, já si udělám sama, víte? A lepší. Cože? Miluk. Ty z vode dneška u mě, ty a Rajko Doleček, úplná nula. Pani, já udělám takhle a on bude takhle. Víte? Jak to? Že si uvaří lepší? Co pak i to nechutnalo? Že bych někde udělala nějakou chybu. Copak? Není ta čínská kuchyně na tvoje síly? Co? A co Milunka? Vše doma? Jo. No, jaké bylo přivítání? Zavřela se v pokoji a doteďka nevylezla. Prosím tě, ona tě při něčem přistihla? No jo, přesně tak, jak jsi to představoval. S jinou, jenže jí to nevylečilo, ale rozběsnilo. Řekla, že jsem tlustý tlusťoch, obézní bušt. To taky seš. Obézní bušt, tlusťoch, nemorální chlap. Cpeš se tady za tím, co Milunka se chudinka trápí v lázni, protože si myslí, že máš rád štíhlý ženský. Jenže se taky rád najím, ty. A kdo ne? Máš, když mu navaří Majka Koudelková. Ta ty dělá k večeři kachnu Yuang Pao. To musí být báseň. Jo, báseň. 2320 kalorií, jedna porce. Kamaráde, na to já už nesmím ani pomyslet. Prosím? No jo. Ode dneška je konec. Konec všemu. Milunka udělá tak a já jsem tak. No jo, ale někdo tě přece musí u Majky Koudelkové omluvit. Pomocí překonat ten otřes. Prosím, když to svedeš, prosím. Pro kamaráda všechno. Tididam, tadadadidadam. Ta-dee-dum, ta-da-da-da, la-la-la-la-la, ta-da-da-da-da, ta-dee-dum, ta-da-da-da, la. No, už jsem si říkala, proč zvoníš, když máš klíče. Ty jsi je zase nemohl najít, viď? No nic, hlavně, že jdeš přesně, tak pojď. No rychle, udělej mi tu místo. No to... Co? Vy jste přišli dva? Jo, on Brouk nemohl. Že on je doma. Chlapi jsou všichni stejný. A to poslal místo sebe vás? Takže nepřijde, říkáte, jo? No nic. Aspoň mě půl tý kačeny zůstane na zejtřek. Jo, děkuju. Tu máte na cestu. Naschledanou. Thank you.
králíčku. Tady jsem, Milunko. Co děláš? Šlapu, šlapu. Jen šlapej. To uvidíš, jak poletěj kilečka dolů. No podívej, co já jsem si uvařila. Pravou pekingskou směs podle mistra Yang Pao. Je, tak to ne, to ne. Já mám dneska odlehčovací den. Dobře mi tak, dobře mi tak. Kájo, ten estragon tam dělá zázraky. On zjemní kary a kajenský pepř a dodá masičku takovou, takovou sametovou pikantnost. Ale poslechně, to si mi teď budeš denně za trest takhle spát před očima? Mučit? Kájo, to, co umí Koudelková, umím já taky. No, ovšem teď nevím, jestli si k tomu mám dát houbičky po bourbonsku, anebo ty okurčičky v novgorodském nálevu. Co si dáš ty? Vodu. Obyčejnou vodu. To je pro tebe nejlepší, ovšem pro mě je nejvhodnější neslazený jasmínový čaj. Kam jedu? Miláčku, do Františkových lázní. Do lázní, no. Ano, Miláčku. To je dobře, tam si odpočineš. Alfons, nejedu já, jedeš ty. Vidíš sám, že máš nervy úplně na dranc. No to mám. Ale proč zrovna do Františkových lázní, Ježíšmarja? Tam se přeci léčej ty ženský tento. Nervy taky, pojď. Ale tam bude strašná spousta ženské. Přijedeš do nového rozptilujícího prostředí. Já už to vidím. Teplá voda nepoteče, polívka bude studená. Prosím tě, nesmíš pořád myslet na to, co máš doma. Růženko, věř mi, abych byl nejradši doma. Alfons, co by ti to udělalo, kdyby sis na stará kolena dopřál nějaký veselý románek? Mám sebou Švejka. Ale já myslím nějakou veselou slaměnou vdovu. Co to povídáš? Víš moc dobře, jak se mi tyhle věci hnusí. Koukej, Alfons, dokud jsi byl mladší a byl jsi trošku na ženský, tak s tebou byla doma aspoň legrace. A já jsem na ženský. Tam mám pocit, jako bych šel do války. To je výborný. Koukej se mi vrátit s medailí. Tak pa, ať ti to neujede. Pozdravuj, pozdravuj svojí máti, pověz jí, že tě mám ještě rád. V
ulicích budu dál píseň hráti, v zahradách budu dál kytky brát. Pozdravuj, pozdravuj svoji máti, že jí líbám kytku růží už jdu krás. Přijdu zas, přijdu zas, čest jí vzdáti, čest svou zoufalou a půjdu dál, dál jen sám, dál jen sám, dál tak sám. Velice bych uvítal, pardon, velice bych uvítal, kdybych mohl mít samostatný pokoj. Samozřejmě, pánové tady neradi bydlí pohromadě. Ano, ano. Může být třeba úplně zastrčený. To. Jistě, na konci chodby nejlépe, co? No. Kde se dá vyšroubovat žárovka. Prosím? Pokud možno s východem na zadní schodiště a dvojitou válendu. Já se obávám, madam, že jsem vám nerozuměl. Se speciálním liftem pro lihoviny a s výhledem na dívčí penzionát. To tady požadují, prosím, všichni pánové. Madam, já bych se mohl urazit. To bych vám nedoporučila. Kdybych ovšem sám nesdílel názory, které tuším za vaším rozhořčením. A dovolte mi, abych v případě, že by nebezpečí, které se tak jemně naznačila, se stávalo reálným, abych se k vám utekl jako k svému andělu strážnému. Jistě, v tom případě bych, prosím, pro vás měla zcela tichý, odlehlý, samostatný pokoj číslo 13. O, děkuji. Velice laskavá, děkuji. Doufám, že v případě tísně si smím přijít k vám popovídat. Jistě. Jistě. Merci, merci, chérie, drahá, dík, že tě znám. Herr Nice, Herr Nice, to byl šarmantní pán. Račte si přát? Slečno Veroniko, nebyl to náhodou ten pan od filmu nebo od televize, víte, no ten mistr. Ne, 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 ne. Tohle to je slušný člověk a jmenuje se pan Karásek. A přeje si léčit hlavně v klidu, paní Bublíková. Jo. A nebyla by volná dvanáctka? Jaká dvanáctka? Nebo čtrnáctka, já nemyslím pivo, já myslím klíč od pokoje 12 nebo 14. Paní Bublíková, během našeho léčebného turnusu zásadně pokoje nevyměňujeme. Jak pak je dnes u nás doma, jestli pak tam pořád hučí jes, jestli pak se zvedne hejno hus, mých bílých hus, když na ně štěkne pes. Jsem ráda, že mám tak zvědavého souseda. Mé jméno Cecilie Krátka. Promiňte, já jsem netušil. Ježišmarja, jak to, že ty dveře vedou k vám? Stála tady armáda, ale byla v cestě. A z vaší strany? Z vaší také. Já jsem myslel, že jdu do koupelny. Doufám, milí sousede, že se nebudete chtít koupat příliš často. Mohli byste mě snadno uvést do rozpaku. Dám ti klíč a vejdi bránou, co bývá stále zamčená. Bránou, co tě láká, bránou, co tě láká, bránou, co je léta zamčená. La, la, la. Já jsem vás přišel požádat pouze autogram. Bože můj, potřebujete podepřít. Ale já
si ho podepšu, sama jděte vodně. Moment, byl u mě v pokoji. To už musel být omráčen. Nesahajte mu na hlavu. Dámy, dámy. Už, já dávám pozor, abyste mu neukradla hodinky. Vy buchto spěšená. Co si to dovolíte? Bože. Co se to děje? Přepadla ho na chodbě. No dovolte, já jsem počestná žena. A já snad ne? Já vám oběma věřím, dámy. Ovšem pro pověst našeho léčebného ústavu by bylo daleko výhodnější, kdybyste byli nepočestné. A tutlali to. Chtěl je prej znásilnit. Obě. Pašák. Uklidněte se, příteli. Pojďte sem. Ty jsi bezvadnej, ty jsi hezkej. Za tebou se točí všechna děvčata. Ty jsi úžasnej, jedinečnej. Každej říká, že máš srdce ze zlata. Nebojte se, mistře. Tady vás nebude nikdo obtěžovat. Ráda vás ošetřím. Oh, pardon. Léta letí a já denně čekám, kdy se vrátíš ke mně s pokáním. Za pár let už budeš kmet a já se sotva s vodů světa ubráním. Ještě jednou a naposled tě varuju, Julínko. Pamatuj si, že nic se neututlá. Já na všecko přijdu. Drahý můj, musíš mi hodně psát. Bez tebe já se tady budu bát. Moje láska zůstává. Dobře mi opatruj, dej na sebe doma pozor, drahý můj, drahý můj. Julie, jestli si tady budeš hledět víc chlapů, než povinný léčebný kůry, nepřej si, nepřej si, jaký já tady udělám pinec. Když chodka pro mě není, zkrátka není problém. Něco dozvěděl, tak z toho chlapa udělám prejít a s tebe sekanou. Nebo naopak, rozumíš? To potom, drahý můj, nedrahý můj. Já si vás teď tady zamknu, mistře, aby na vás nikdo nemohl. Ano, hlavně vypadně. Co prosím? Že to bude nejlíp. No, nebojte se. Já si pro vás ještě přijdu. Opla! Co je to za chlapa? Ty ho znáš? V životě jsem ho neviděla. No máš kliku, on leze od jiný. No jo, ale to by taky mohl jednou líst k tobě. Oh. No tak bacha! Povídám bacha, protože já tady jako nejsem, ale zároveň tady jsem. Láska, a píš samozřejmě mě. S nikým se nebav, všechno poznám. To je svatební dar lesních svíků, láska má. Dynamit, dynamit, udělá pum. Dynamit, dynamit, rozboří dům. Pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Takhle vy se chováte v přírodě? Tady se mě motáte pod autem, nic se vám nestalo a ještě tady zvete? Pardon, promiňte, já jsem opravdu nemohl předpokládat, že tudy a autem... Pane, já jsem taky nemohl předpokládat, že tudy budu muset autem zajít do Křoví.
To dá rozum. Pardon, vy jdete na hon? Prosím, o čem? Tady? No já, vážený pane, kvůli vám přece nepojedu do Karpat. A kdy jsou tady lidi? No právě. A taky picnu každýho, kdo se jen trošku otřevou mu manželku. Vy myslíte, že vás takhle nepozná? No to ona by poznala. Ovšem nevšimne si. Ergota, no. Vy jste muž na pravém místě. Gratuluji, gratuluji. Jak to myslíte, pane? Děkuju. Náš pan lesní dceru má, děvčátko jako sluníčko, háječkem jí podívá a hlídá její srdíčko. Počkej, Lasice, to bych to měl čert, abych tě nenachytal in flagranti. Nestrácej víru v lásku mou, snad ti přijde z dálky tmou, nebo právě svítáním, co já Vá, paní, ale mám dojem, že váš manžel vás pronásleduje s prokovou kulovnicí. Ráda bych věděla, který. Protože všichni moji manžele jsou dávno pod rnem. Velebný pane, dej jim pán lehký odpočinutí. Ale s takovou originalitou se o ní ještě nikdo neucházel. Pojď ukážu ti cestu. Důstojnosti! Jsem v zoufalé situaci. Proboha vás, prosím, musíte mi pomoct. Proboha vás, prosím, pojďte na okamžik se mnou, ano? Vy ničeho! Ty subničkář je nevyhrotej! Ty se ho považuješ! Ty vrčit práh dané ženy! Já se ještě dojedu! Uhájím po 16! Potřebuji se třeba manžel. Tomáš! Dělám se! Vrátím se zás tam do mé se čusíst. Smejt prazlouhý cest i mnohých žít. Slunce dál vychází na měseču síst. Od toho dne, kdy tvůj hlas pro mě stíl. Důstojnosti, já vím, že jsem bídná hřišnice, ale já se vám odvděčím. Slyšela jste? To je formát. Tu, co dnes přijela na pat ještě dřív, než si stačila rozbalit kufry. Jenom byste neměl běhat v hotelu v téhleté kutně za ženskýma. V civilu by to bylo bezpečnější. A manžel je někdy zbytečně úzkostlivý. Opla. Ach bože, lásko, je kříž, když srdce pláče, ty neslyšíš. Babci, čeká nás perná práce. Máme v revíru škodnou.
Jde o jistou Jaru Hužvu, sňatkového podvodníka, dobře známého pod přezdívkou Manekín. Což asi znamená? Že se převlíkám. Furt. Pochopitelně. Musíme mu to z čerstva zarazit, než nám poblázní půlázní. Pak se začíná i hned odchod. Tak mi na to jdeme. Širovátko. Ty jsi mi tu scházel šašku. Já nejsem žádnej maharadža, já jsem jenom převlečenej kvůli ženské. A berou? Když holky berou, já nevím, kterou. Julie, je na důkaz toho, že jsem přesvědčen o tvé věrnosti. Tady máš vousy. A dej pozor, ať si po druhý nenarazíš i tu druhou nožičku, brouku. No prosím, klobouček taky. Tak. Aby se ale viděla, že ti důvěřuji. Pa, jdu se léčit. Vesnice spí, měsíc jí hlídá, jsme poslední, co nejdem spát. Podívejte se, dospělý muž by si neměl tak cynicky a chladnokrevně zahrávat s tak posvátnými věcmi, jako je ženský cit a ženské srdce. No, jak kdo? Každý máme svoji metodu, ale něco vám, kolego, přátelsky řeknu. Vy byste měli jít kapánek s dobou. Solidní ženská se dneska nachytá spíš na něco lidovějšího, ale na tenhle ten turban to vám skočí nejvíc nějaká vyhublá intelektuálka, která nemá ani na kafe. To jsou, prosím, vesměs naši pacienti. Madame Ham, warte im Zimmer. Pachana Gungu. Ježiši, to je náhoda, Martičko. Promiňte. Promiňte, milostivá, ale vy jako byste z oka vypadla mé první lásce. Ale má první láska je dnes bílá. Já jsem, páni, trochu bledý. Tak to už jste mi jednou říkal, že jste byl převlečený za... No? Já už si vzpomínám, milostivá paní, já už si vzpomínám. Čekají na autogram? Jistěže. Děkuji vám, kamaráde. Není zač. Přes autogramy jsem tady já. No promiňte. No. Tak. Hopla. Tak. Pojďte, bábě, co mi tady na těch dlaždičkách nepřerazíte, tak. Tak.
je Julinka, co? Pomohla Julinka? A teď se bude Julinka odvděčovávat. Tak dlouho, dlouho, dlouho vedla jsi mě touho. Ty touho dívčích snů o splněném přání. Odpuste, matko, spletl jsem si dveře. To je ta tvoje věrnost, ty jeden nemro! Všechno ti víš, že ty můlí je. To bylo naposled, Evžena, to bylo naposled. Už mi nevysvětluj mě něco. Já jsem do toho popadl. Tomáš! Jo, já jsem tam zapadl, nerad jsem povídal. Pamatuj si to, to bylo naposled. Nechoď na oči, nechoď na oči. Lidi kolem, prosím tě, ty mě tak děláš. My jsme holt ještě ta stará generace. Ty dnešní mladice jsou jako přejetý. Hernaj s holka, my to spolu ještě roztočíme. Fajn, tak jdem fešáku, ale někam, kde nás nikdo nenajde. Mládí nevybouřené, tropíváme plechu. Mládí nevybouřené, chce svůj čas a tečka. Julinko, drahuška, už to nikdy neudělám. Pro tentokrát ti ještě naposled tu nevěru odpouštím, pa? Pa. Jsem věrný jako Penelope. Ty, budeš se divit. Ale parohy mě zmije, nenasadíš. Tak si pěkně otevřeme pleštičku a budeme si vyšelit, jo? Teskně hučí Niagara, teskně hučí do noci, komu váseň srdci hára, tomu není pomoci. Pane Sirovátko, vy víte, že dámské návštěvy jsou v pokoji přísně zakázané. Vy zůstanete tady a ta slečna bude se mnou. Vidíte, mistře, to máte z toho, že jste mi utekl. Vy zlí. Ale uklidněte se, já už si vás teď uhlídám. Paní recepční, máme důvodné podezření, že se v nejbližším okolí pohybuje nebezpečný sňatkový podvodník. Ano, ovšem to je zajímavé. Jak já ho mám poznat? On se totiž převlíká. Tedy pokaždý za někoho úplně jinýho. Dobře. Matko, skočte pro vodu.
Ježiši, to je náhoda. Oh. Martičko. Ne. Promiňte, promiňte. Milostivá, ale vy, jako byste z oka vypadla mé první lásce. Oh. Má první láska je dnes bílá. Já jsem, páni, trochu bledý. Kam zmizel ten chlap, který tady na skalce stával? V životě jsem neviděl tak velkýho trpaslíka. Živýho trpaslíka vidím poprvé v životě. Tam do svého síla, tam kam letí dým, mít bělostná křídla, tak letím s ním, tak letím s ním. Ten se umí ale převlíkat. To znamená, že je to on. Podívej, kvete růže, podívej. Ale myslím převlíknout. To se už vymyká lidskýmu rozumu. On se zvětšuje. Peříčko holubí, lítáš tu po větří. Kam pak v tom kroji, občane? No, ale já jsme sem... Panuje se, že nadí? Ne. Tak to v životě nemusíte pochopit, co to je sledovat manželku. Ale čí pak? No dovolte svoji. A dejte pokoj, pane. Hužva. Já jsem zrnitý. Ano, každý jsme nějaký, to si potom prošetříme. Pojďme. Pánové, to mi zatím narostou takovýhle porohy. Pojďme. Lodí bílou, lodí bílou, chci se vést. S morskou vílou, si vás vlést. Dáme si to naši! Bože můj! Na dolnom konci, na hornom konci, nabrůsil jsem si kosu. Na dolnom konci, na hornom konci, nabrůsil jsem si kosu. Mám já dobré vínko nosí. Ta moja kosa dobré kosí. Mám já dobré vínko nosí. Když holka, to mám radost, že jsem tě načal. No co chcete, nechte mě. Chlapci z Rikatáda, ženou svoje štáda, po mexické hranici.
Ježiši, to je náhoda, Martičko. Vy jste sňatkovej podvodník Jara Hužva, zvaný Manekín, všecko vím. Jestli vy mě teď neporadíte, co mám dělat, tak je s váma konec. Co prosím? Já chci být začený jako sňatkovej podvodník. Krás neumím a chci strávit pár týdnů v klidu. Jak to děláte? Ježiši, to je náhoda, Martičko. Ale dobře, to znám, za to mě nezavřou. Tak jak dál? Vkladní knížku Hnízdečko. Hrgot, vidíte, to by mě nenapadlo. Děkuju. Proč pak ta láska bláznivá, proč se mi léta vyhýbá, málo soucit má, když noci trávím na rybách. Ježišmarja, Martičko, to je náhoda, odpuste mi, hostila, že jsem se tak splet, jako byste vypadla z voka mý první lásce. Opravdu? No, opravdu. Kdybyste mě teď dala svoji spořitelní knížku milostivá, tak bych pro nás dva zařídil malý krásný hnízdečko. A to jsem ráda, že to berete tak no, poprém. Jsem si. Já mám ji náhodou s sebou. Tak fajn. A teď, kdybyste mě laskavě odvedla na policii jako sňatkovýho podvodníka. Ale kde pak? Na to nevypadáte. Taková poctivá tvář. Vy mě budete povídat, jak vypadám nebo nevypadám. Jako byste z oka vypadl mé první lásce. Jen si ty úspory klidně vezměte, ať máme něco pro začátek. Tak fajn. A tak to, jo, nashledanou. Za 2-3 pátky budu tu zpátky. Byla to pas. Pane nadporučíku, 30 let marně hledám družku života a nakonec jsem zatčený jako sňatkovej podvodník. Tak to je. Nestěžujte si, pane Lesní. Ani nevíte, do čeho se řídíte. Já jsem ženatý člověk a podívejte se, já musím jít na hlavě snad už parlují jako... Já vás upozorňuji, že ta svlečená pacientka je pořád ještě v ordinaci. Co říkáte, pane doktore? Jen trpělivost, pánové. Vaše totožnost se právě prověřuje. Když si něco začínáte se ženskýma, máte mít sebou občanský průkaz. Já žádám, abych byl okamžitě zatčen jako sňatkový podvodník. To by mohl říct každý. Prosím, neobtěžujte. Ať se tohle. Pojď se mnou, lásko má. Prosím vás, co se to tu děje? Ale zatýkají nebezpečného sňatkového podvodníka. Ježiši, to je náhoda, Martičko. Promiňte, promiňte, milostivá, ale vy jako byste soka vypadla mé první lásce. Máme pro sebe celých 25 kilometrů. Jedem. Krásné je žít jen břehu tvému blíž. Krásné je snít tam, kde ty ráno sníš. Já křídla mít byl bych jak vítr sám. Já křídla letím o závod k vám.
hlavou, to bolí. Kromě. Nech mě. Katko, prosím tě. Nech mě. Všechno kvůli těm pitomým háčkům. Proč to vlastně nosíte? To je vidět. Co je vidět? Co je zase vidět? Že jsi ještě kluk. To je vidět. No jo. Všechno nám Marek ze čtvrťáku říkal. Jak jsi na horách škemral. Marečku, prosím tě, teďko ne. Až potom, až bude čas. Viď? Chudáčku. Teď ty neumíš rozepnout ani podprsenku. Ten teda vaří. Chceš? Na Floydy bohužel zatím nikdo nemá. Jasně. Od Franz Josefa se na světě nic zajímavého neobjevilo, co? Trapnej. A jo. Hele, Štvanec. Tak co, erotomane, jaký to bylo? Je to kráva. Jasně, nic nebylo, tak je to kráva. Bych chtěl vidět tebe, Milánku. To jsi mohl minulej týden s Monikou. A který den to bylo, jestli se tě můžu zeptat? Který? No. V pátek v 18.32 v autě mýho fotra. Co mi, je to dobrý. Můžeš bejt klidně. Náš spolek panicu je nadále v plným stavu. Co kecáš? Mě už laskavě vyneš. Tak hele, v pátek v 18.32 seděla Monika s mojí ségrou v kině na Benátský noci. Víš? To je blbost. Tak to bylo ve čtvrtek. Nebo hele, nebylo to v úterý. Kamaráde, ty kdyby ses k něčemu odhodlal, tak o tom druhý den bude mluvit v televizi Pavlíčková, protože ty seš důležitý jak vládou sledovaný stavby, víš? Vole. Ale nechte to. Tohle nemá smysl. Myslím, že jsme na tom všichni tři úplně stejně. A tohle nemá úroveň. To teda nemá. To souhlasí. Teda pánové, jedna věc je jistá, že s holkama z Járu nemá cenu nic zkoušet, protože výsledky byly pořád ty samý. Ty teoretiku, ty tak akorát... Ale vždyť má pravdu, ty holky jsou z toho stejně vyděšený jako my. A to je trošku moc vyděšených na jedný kupě, nemyslíš? Kdo je tady vyděšený? Prosím tě, to chce ženskou, která už něco ví? Na rozdíl od nás. A chce to? Na rozdíl od nás. To je plb. No a jsme tam, kde jsme byli. Hele, kluci, já bych o něčem věděl. No? U nás v baráku... Ježišmarja, zase jsme u nich v baráku. To bude jednou turistická atrakce. Jo, já už mačím. Roberte, počkej, pojď sem. Pojď sem! Povídej. No. U nás v baráku uklízí jedna... Vždyť jsem to věděl. Sex s domovnicí, to bude ono. Vykašli se na něj. Kolik je? Já nevím, ona je rozvedená. Ale 30. fakt ještě není. Domovnice a těsně před důchodem. Ale děti nemá. Jak vypadá? Mně se líbí, no. Tak to jí úplně vidím. Tepláky, zlatý zuby a 100 kilo. Vole, to teda vůbec není pravda. Počkej, nečil se. A ty si uvědom, že když seš potřebný, tak si nemůžeš vybírat. Víš snad o něčem lepším. Jasně. U nás v baráku uklízí jedna a ta se jmenuje Ornella Muti. Tohle nemá cenu. Hezký sny, pánové. No, teda s váma je peklo. Počkej, nemohli bysme ji vidět. No jasně, abych ji děsně rád viděl. Čestný pionýrský. Je tam, kde schody. To kde? No. Jasnačka, celej žavej. Luky, a neblbni, ona je náhodou fajn. Hele, Tommy, láska v paneláku. Student gymnázia a domovnice. Hlavní cena festivalu pro dospívající mládež. Chceš nám snad přivést Moniku? Sorry, 01, račte, přeci jenom bych nerad dostal tím hadrem první já, že? Dobrý den, paní Gregorová. Ahoj, Robiko. Dobrý den. Dobrý den, milostivá.
Dobrý den, pánové. Co blbnete, kluci, jdeme. Dobrá, že jo? Nepozveš hosty dál? Whisky ale opravdu nemám. Račte, pánové. Ale jo, dobrá je. No Ornella to teda není, ale jedno mají společný. Co prosím tě? Je jim úplně jedno, že je chceme občasnit své mužství. Do háje, tak proto musíme něco udělat, ne? Fajn, já napíšu Ornele a třeba dostaneme devizák. Nech těch blbejch forků, to umíme taky. No jo. Hele, pozveme ji na Majdan. Teda, pánové, já se vám teďka musím s něčím svěřit. No, povídej. Mě vždycky děsně žralo, když jsem doma něco řekl a fotřík začal vykřikovat, že ta puberta je k nevydržení. Ale když tě tak, Robíku, poslouchám, ona je fakt ta puberta k nevydržení. No tak řekni něco konstruktivního ty. Fajn. Pozveme ji do divadla. Seš pitomej. A co? Co? Sex taky nebude, ale já můžu doma nahlásit účast na kultuře. A moje máti bude štěstím bez sebe. Počkej, neblbni, kam jdeš. Pozvat jí na ten mejdan. Už chápeš, že lidi můžou z lásky páchat i sebevraždy. No tak pojď, Robíku, pojď. Já bych s váma potřeboval mluvit. Tak co by se rád? Abych s váma potřeboval nutně mluvit. No. Důvěrně. Tak pojď ke mně. No, tak co máš za starosti? Paní Gregorová, já a mý kamarádi, co jsme šli k nám nahoru, tak my bychom vás hrozně zveme na večírek, tedy jako na mejdlo. A hrozně rádi bychom byli, kdybyste přišla. Tak to se ti přiznám, Robíku. To jsi mě překvapil. Pojď. Pojď dál. Děkuju. Posaď se. Máte to tu pěkný. Ale normální je to tu. A proč se nepozvete nějaký holky ze školy nebo tak? No, protože oni jsou úplně blbí. Teda neseriózní. Oni se furt chichotají a tak. Já jsem byla úplně stejná v jejich letech. No, ale teď už nejste v jejich letech. Děkuju. To si mě moc nepotěšil. No právě proto se nám líbíte, že jste taková seriózní. Si to moc nevylepšil. Tak kdo tam bude ještě? No, my tři a vy a my tři a... Aha. Nebo vy myslíte, že by tam ještě ně... Ještě... A kdy to bude? Je, to my ještě... My jsme hlavně chtěli vědět, jestli byste přišla. Ale ty tam budeš určitě, Robíku. Já určitě, paní... Alena. Říkej mi Alena. Ano, paní Aleno. Jenom Aleno. Ano, Alenko. Takhle už mi dlouho nikdo neřek. A řekneš mi, kdy a kde to bude, viď? Postaráš se o mě? Jistě. Spolehněte se.
paní Alenko. Já se taky na tebe spoléhám, Roberte. Je to kráva, že jo? To v žádném případě, Milánku. Cože? Ona by? Jo. Má jenom takovej drobnej dotaz. Kde a kdy? To není žádný problém. Kde? U nás na chatě. Kdy? Příští sobotu naši jedou k dědovi. Tedy, pánové, potřeba je sehnat kapitál a nakoupit za A jídlo, za B pití, to zařídíš ty, Tomy. Za C je potřeba připravit patřičnou hudební produkci. Robert. Tentokrát buď tak laskav a ten svůj heavy metal vynech. Zapomněl jsem snad na něco? Nějak si otočil, ne? Změnila se situace. Zapomněl jsem snad na něco? Jo. Na antikoncepci. Co? Co blbneš? Neblbnu. Zapomínáte, pánové, na AIDS? A to je fakt? Ona má AIDS? Alena ho nemá. Ale mohl bys ho mít při svý sexuální potenci ty. Víš? No prosím, když máte takový starosti, mně je to jedno. Tak to teda ne. Celou dobu jenom blbneš a celou zodpovědnost necháváš na nás. Koupit to půjdeš ty. Jasně. Já jsem zařídil chatu. Tu my máme taky. A my máme chalupu. No. Tak jo, prosím. Snad si nemyslíte, že mi to vadí. Tak tady to máš, nezletilče. Díky. Stálo to 320, takže tady je stovka. Tady máš 30. A 50 si nechám, že jo? Což teda pěkný vydřiduch. No to víš, kamaráde, plnoletost má svý nevýhody. Teď se například dopouštím přestupku. Ale má taky svoje výhody. Takže já ti přeju příjemný zvracení a nazdárek. Čau. Za nejvýznamnější událost hospodářského života u nás považujeme za my... činnosti... Hele, kde máš tu disku s tím? Jak si to pořád pouštíš? Myslíš Zemfira? No to! Ona tam není. To bych se asi neptal, ne? Utrhuji se, Mario. Nic jsem si ještě včera hrál. Problémů přibývá, nové podmínky se spoustou nedořešených a přitom důležitých uvozovků maličkostí. Kolikrát jsem ti říkal, že tu desku musíš vracet do obalu, jinak na to nasedá práh? Mně to nevadí. A je to moje deska, ne? No tak to je opravdu argument. Sakra, Roberte, neruš. Se dívám, ne? Tak vysoko, že některé dnešnímu tempu výroby a spotřeby. V současné době nejsou zcela vyjasněna základní pravidla pro naše řízení pro krmické nástroje a to nám dělá v současné době největší starosti při zvládnutí. Vladě, poslouchej, slyšíš? Co? Co si Robík hraje? No bohužel to slyším. Roberte, stup to! Ani tak křičíš, o to vůbec nejde. A tak o co jde? A tohle hudbou vždycky pohrdal. Ano, tak už asi velký, no. No právě. Co já ti nerozumím, co? A zej děvče, když si pouští tuhle hudbu, ne? To je přece jasný. Ježišmarja. To se začne chodit až nějaká puberťačka. Za zmínku stojí, že vedení podniku dodnes neví, jakým směrem půjde nová odpisová politika. Hroznej. Naschledanou. Mladý pane, zavíráme, je šéf. Už jdu. Blaženo, nevíš, co to stojí? Co? Jo, tohle. To přijde mladýho pána levně. 4,80. Tak v tom případě to bude... 33,60, mladý pane. 33,60? 7? Ale mladý pane, tohle nejsou nafukovací balonky, ty mají tady vedle v hračkářství. To vím, nafukovací balonky nepotřebuju. A nač vám bude tohle? Já bych vám to řekl, ale vy byste si myslela, že jsem zprosťák.
Ale nemyslela, my tady se Zdenou nejsme žádný cimprlíny, věc Zdeni. No jasně, svěřte se. Já jsem si to myslela hned, ale nechtěla jsem vám to říkat. To víte, kšeft je kšeft. Tak nás zase brzy navštivte. Hm? Naschledanou. Krávy blbý. Tak co? Jak pak se ti nakupovalo? Dobrý. Co jako? Jo, normálka. Přišel jsem, vzal, zaplatil a odešel. Ne, i s futrama, že jo? Hele, frajere, příště si to půjdeš koupit sám. Tady máte každý dva kousky a nekecat. Na co dva? Milánku, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. To je fakt, taky jsem na to myslel. Ty jsi nám od včerejška steplal. Zkoušel jsi to někdy rozepnout? Jasně. Levou zadní. Jo. Tak nám to předveď. Rád ti udělám manekínu. Kluci, jak se to... Počkej, já ti pomůžu. Ale nech to. Počkej. No vy jste teda dvojka. Tak se předveď. Ty Varo, ty seš kus. Myslím, že Gregorovou můžeme klidně odvolat. Hele, zmlkni a dělej. Jo. To je... Ta puberta je fakt peklo. Víš co, nekecej a dělej, jo? A vidíš, houbis odstav. Jo, pánové, to není žádná sranda. Já na tom pracoval celý týden. Tak hele. Počkej, ukaž mi to. To mám takhle jednu tu stranu, kde jsou ty očka. A tou druhou stranu ty háčky pomalými pohyby odendáváme. Když začneš hejbat oběma rukama, tak je to k čudu. Počkej, a jak si to tam předtím? Hele, ještě jednou. Dobrý den, paní Alenko, můžu dál? Jistě, jistě. To víš. Lidi by mohli ledat sa, kdy to znáš. Pojď. Posaď se. Ne, děkuju, já hned. Chci vám jen říct, že si vás dovolujeme pozvat na tuhle sobotu, jestli se vám to hodí odpoledne. Je to na jedné chatě u Chudějovic. Tady jsme vám nakreslili plánek, jak se tam dostanete. A tady je na taxíka. 400 budou bohatě stačit. Robíku, prosím tě, posaď se. Sedni si. Já si myslím, že prostě to není vhodné, abych já s váma takhle... Když jsem ti to tenkrát slíbila, tak to bylo dost neuvážené. Prostě mi to v tu chvíli připadalo zábavné, no. Já vím. Jsme pro vás ještě kluci. Ne, to ne. Tak to nemyslím. Podívej, jak jste to všechno pěkně zařídili. Jak se o mě staráte. Já tě mám ráda, ty seš hrozně fajn kluk, ale... Paní Gregorová, moc vás prosím, přijeďte. Robíku. Ona přijela.
Kluci, je tady! Co řveš? Jsi tak nadšenej nebo podělaný? Když k sobě budeš jednou upřímnej, tak obojí. To jste hodná, paní Alinko, že jste přijela. Ahoj. Tak kde mám ty svý nápadníky? Kluci, pojďte sem! Dobrý den, Horsky. Gregorová, těší mě. Ty jsi Tommy? Ano. Luky, ahoj. A dál? Co dál? Kvaček se jmenuje. Gregorová, Alena, těší mě. No tak, pánové, ukážete mi chatu? Jistě, milost paní, prosím. Tak prosím, to je hala. Oh, krásné. Krásné. Tady to je pro vás. Děkuji. Nádherná. Kdo pak ji vybíral? Robík. Robíku. Děkuji. Oh, a něco na zahřátí by nebylo? Vodka, gin, šampaňské. Tak šampaňskému neodolám. Děkuji. Prosím. Prosím, paní Alenko. Prosím. Tak, na co si připijeme? Samozřejmě na vaši krásu a na dnešní večer. Děkuji. Takže, čin. Prosím. No to znamená jako na zdraví. Aha, tak. Na zdraví. A teď mě prosím, pánové, proveďte po domě. Ano, paní Alinko, pojďte. Ano. Ta je důležitá. To dělá každá, to se musí vydržet. Hlavně ji pořád nalivej, pořád. Ale teď jo. A spát budeme kde? Samozřejmě nahoře. Prosím. Děkuji. A tahle je větší. Myslím, že se vám bude líbit víc. Uh-huh. Krásná. Pěkná. Opravdu, bude se mi líbit víc. Nalejdá mě, nevidíš, že nemá co pít. Děkuji. Stačí, stačí. A teď, pánové, mám návrh. Prosím. Mám pocit, že už jste se nastarali dost a že je řada na mě. Takže za prvé bych se chtěla malinko poupravit. A hlavně bych chtěla z těch nádherných věcí, které jste obstarali, udělat pěkný stůl. Co vy na to? No, v tom vám nebudeme bránit. No, to jsem ráda. Takže vy tady teď zůstanete a necháte mě dole samotnou, ano? Tak a nebudete potřebovat pomoc, paní Alinko. Děkuju, Robíku. Když tak zavolám. Tak, zatím. Je to dobrý, pánové? Je to dobrý a kdyby to nemělo být dobrý, tak tomu trošku pomůžeme, ne? Dej sem tu flašku. Počkej, jak pomůže? No, jsme tady tři, ne? A ona je sama rozvedená panička se třema zajícema na chatě. Z toho škandál neudělá. To si nedovolí. Ty, Lukáši, jak se tak na tebe koukám, tak se mi zdá, že ty jsi pěkný zmetek. Kvůli tomu, že myslím hlavou. Pánové, já jsem vrazil do tohohle podniku už 300. A pokud vím, tak jsme sem přijeli jenom proto, abychom si konečně užili se ženskou, ne? A čí to byl nápad? A ona sem přijela proč? A sama, dobrovolně. Tak pozor na to napadání, jo? Seš hnusnej! Hnusnej. Jenom důslednej, kamaráde. Jenom důslednej. S dovolením. Počkej, kam jdeš? Podívat se, co tam dělá. Říkala, že eventuálně zavolá, ne? A když zavolá, tak tam půjdu já. Jasný. Pardon.
Já už jsem měl takovou žízeň, že jsem to nemohl vydržet. To je ohromný. Že si nepustíte muziku. To je úžasný. Ale vy jste říkal, Lukáši, že se chcete jenom napít. Já bych opravdu byla radši sama. Převléci se a tak. Už mizím. Mizím, milostivá. Už tu nejsem. Už mě nevidíte? Bude to i s dekoltem, pánové. Ale já se do něj budu dívat první. Tak to se ještě uvidí, Milánku. Robi, nech ho kecá. Tak mám takovej pocit, kamaráde, že do toho vejstřihu se bude dívat akorát tak tvoje maminka. Lukášku. Do pytle, teď mají být u dědy. Ale kluci, to je přece... Do háje. Vážení pánové, chápu, že se teď cítíte uraženi a poníženi, podvedeni a znechuceni. Proto jsem si vám dovolila připravit alespoň slušnou večeři. Je to sice jen obligátní řízek a salát, ale snad ho máte všichni rádi. A ta jedna sedmička vám doufám zvedne náladu. Ostatní alkohol je u mě bezpečně uložen a bude vám s blahopřáním vydán v den vašeho maturitního večírku. A co se mého úniku týká, budiž vám levným poučením, že chcete-li poznat ženinu něhu, nedívejte se jí na prsa a boky, ale do očí. Možná budete mít úspěch. Srdečně, Alena. Mám takovej dojem, že nadešla tvá chvíle, Tommy. Takže, pánové, je to dáma. Na ně!